Tak jo, takže sedíme v Socanovi a vlak jsem stihl, protože měl taky 5 minut zpoždění. No jestli, že jsem polský vagóny chválil, tak tady tyhle ty slovenský musím pochválit taky, protože je tady opravdu hodně prostorný stůl, jakože hodně. Takže na rozdíl od Railjetu tady není problém nacpat dva velký notebooky, jakože opravdu velký. Další vychytávka je, že zásuvky jsou tady takhle nahoře krásně dostupný. Jo, samozřejmě jsou tady záclony, takže není to taková to síťování, který prostě na houby, když hodně praží slunko, ale tady prostě se zatáhnete záclonu a pohoda. Co teda je trošičku nevýhoda, tak je, že nejsou polohovatelný sedadla, no a odpadkový koš, ale na to se podívejte, to je asi jediná stinná stránka. Jednak je dolet a jednak je tady takhle děsně mrňavej. No, prd vidíte, že? No. Prostě fakt jako, já nevím, no, asi to je nějaký novodobý trend prostě těch malých odpadkových košů, aby lidi si všechno vezli sebou, ale nevím, no. Klima super a samozřejmě je tady Wi-Fi, jo, takže Wi-Fi, zásuvka, velký stůl. Prostě super, jako já jsem maximálně spokojený a zlaté Slovensko je železnice a tady máte ještě nějaké obrázky od dětí. Jo, takže tímhletím docela jako spokojeně dojedu až do Prahy.